Aspermane, papermane, melou, kolovina klape kampou celou. Je tu podzim 12. října 2019 a havlovičtí rybáři si už plnými doušky užívají tradiční výlov havlovického rybníka Jindra. Druhou říjnovou sobotu se jako každý rok sešel Český rybářský svaz Havlovice u stavidla, kde kolem 6. hodiny ráno zahájili výlov. Jak se chce dnes rybám do sítí? Ahoj Kačko, vítám tě na dnešním výlovu, který pořádá Český rybářský svaz místní organizace Havlovice. A na tvoji otázku můžu odpovědět jednoduše. Do sítí se jim vůbec nechce, protože my tady sítě nepoužíváme. Používáme tady velký a malý sloviště, to velký, tam se odchytávají ty větší ryby a v tom malým tam jsou ty menší. Jaký byl letošní rok v rámci hospodářství? Tak když se podíváme na to, jak ryba přijímala potravu, tak můžeme být spokojení. V těch nejsilnějších měsících ryba přijímala denně kolem 100 kg zrní. Jak dlouho probíhají přípravy na výlov rybníka? Tak rybník Jindra, který má zhruba 4,5 hektaru, se začíná vypouštět týden před výlovem. To znamená, už minulý týden v sobotu odpoledne jsme schazovali první prkínka a tím pouštěli rybník. Potom vlastně ten týden na to, už od pátka probíhají přípravy tady na slovišti, kdy se napouštějí, kontrolují se kádě, připravují se sloviště, je tady skupinka zhruba kolem 10 rybářů, na rybárně připravujeme sádky, vyplachují se. Tak nějak všechno k tomu, aby dneska na tu sobotu bylo vše připravené a ta ryba se cítila opravdu v tom prostředí jako doma, když to řeknu. Některé ryby se přesunou do komor v různých částech okresu Trutnov, Kaprná Sadový do sportovního revíru Podháj a zbytek ryb si můžete zakoupit od pondělí 14.10. na rybárně od 9. hodiny raní do 4:30 odpolední. Pozor, pouze do vyprodání zásob. Letošní rok bylo vyloveno zhruba 5400 kg ryb všeho druhu a nyní už se rybník připravuje na zazimování. Jaké druhy ryb lovíme dnes? Tak převážně je to kapr, který ho třídíme na kapra konzumního, kapr násada a kapr podhaj. Pak tady máme amury, sandáty, ty jsou nádherný, slunce 4, jeden tolstolobik, pár štik a převážně bílá ryba. Akce se zúčastnili nejen rybáři z Havlovic, ale také několik rybářů z Úpice. Všechny ryby jsou vyloveny a na největšího slunce Pepu se můžeme těšit v březnu roku 2020 na rybářském plesu v Havlovicích. Pro televizi ES Kateřina Vodičková.